celý dnešní odpolední program musí něčím degradovat. A čím jiným by měl degradovat než domácími? Celý náš festival je postaven na tanci pod čable. Je to starý z obyčej, starý tanec. My ani nevíme v podstatě, od které doby se tančí. První zmínka pochází z roku 1806, ale tančil se už samozřejmě staletí předtím. Ale tím, že v podstatě přetrval, jak si tak dokazuje, že má proč. Je v něm, je to jednak tanec pěkný, choreograficky, jsou v tom krásné písničky. Je to takové dědictví předků a já jsem strašně rád, že se to udrželo až do dneška. A neudrželo, ono to rozkvetlo. Uvidíte, v jaké bohaté podobě se to dneska představí, těch skupin, zkuste je spočítat, potom mě to řekněte, já to nikdy nedokážu. No, takže... Uvidíme, kolik těch koleček se vytvoří, v každém případě jsem dostal teď informaci od jednoho z tanečníků, že tanečníků je 160. 160 tanečníků se představí, proto poprosím vás, kteří tady stojíte, udělejte 5 dlouhých kroků dozadu, protože jinak hrozí to, že při tom vyplácení tou šavlí vyplatí i vás. Otvíraj všetkého brata, vedeme svojíčka brata. Ej, jak ho zabíjali, ej, tak mu volí,
tady, dej nepůjde zívlášku, hej suhé to moraj. Tindy, tindy, oce, tindy, a já ho rádi. Hej na Straňanské věži, hej na kosírky lisa, hej já jich dostat nosí, hej keď já neťou jesa. Hej, kebych já byl věděl, hej, že já budu věšat, hej, nechodím, mal bych já, hej, šibeničky sresat. Hej, ho! Ovděčany moje, Veroninka prezoje, prezojíško prezoří, ovděčka prezoří. Ovděča majná, studnická vodina, skokolesa opasuje, kam je krenca opíra. Na tu zvatu, a nevím znovu, že děl. Hey!
celý Yeah.
dnes